Premiér Bohuslav Sobotka dnes zveřejnil plán dalšího nárůstu minimální mzdy. Od začátku příštího roku by se mohla zvýšit na 12 200 korun. To je o 300 méně, než kolik by si přáli odboráři. Jenže ekonomové varují, že právě vyšší minimální mzda může způsobit propouštění. Policie pátrá po dvojici útočníků, kteří před hernou v Praze na Proseku napadli další dva mladíky. Brutálnímu útoku nepředcházela žádná slovní ani fyzická potyčka. Podnikatel Aleš Trpišovský, který v roce 2012 kvůli vybržďování aut na dálnici D1 přišel o řidičský průkaz, ho dostane zpět. Dnes o tom rozhodl Krajský soud v Praze. Podrobnosti zjišťují. Lidé, kteří včera u pražského Mánesu vylili do vody barely s rudou barvou a obarvili tak několik desítek metrů Vltavy, pravděpodobně zůstanou bez trestu. Podrobnosti nám řekne kolega Ondřej Špalek. Z dosavadních výsledků pitvy muže, jehož tělo se našlo koncem července v centru Velkého Meziříčí, vyplývá, že nezemřel násilnou smrtí. Kriminalisté už zjistili jeho totožnost, ale to, kdy a jak zemřel, stále vyšetřují. Více už David Pik. Majitel šumperské cestovní agentury Panda skončil ve vazbě. Svým dodavatelům dluží stovky tisíc korun. Některým klientům dokonce zpronevěřil i peníze za zakoupený zájezd. Podrobnosti má Petr Zapletal. Zdrogovaný motorkář, který v pátek ujížděl policii v Ústí nad Labem, stroj ukradl a navíc měl zákaz řízení. Policejní hlídka ho chtěla zkontrolovat kvůli tomu, že jel vysokou rychlostí a neměl helmu. Motorkáře nakonec zastavili pomocí zátarasu. Policisté hledají zloděje, který spolu se svým synem kradl v obchodě ve Šlapanicích u Brna. Muž vzal více než 100 holících strojků a jeho syn odcizil hračku. Krádež zachytili bezpečnostní kamery a škoda se vyšplhala na 15 000 korun. Více už kolega Ondřej Požár. Uprchlého klokana, který se volně pohybuje na Jihlavsku a o kterém jsme vám říkali už včera, poznal jeho majitel. Jmenuje se Kuky a do Jihlavy urazil ze svého domova přes 100 kilometrů. Kde přesně teď je, ale nikdo neví. Finanční správa uděluje rekordní pokuty kvůli nedodání kontrolního hlášení. Ta nejpřísnější může plátce být až na 50 000 korun. Berní úřad na takových sankcích už vymáhá přes 350 milionů korun. Letos navíc pokut ještě přibylo. Více už nám řekne Lucie Heřmanská. Jihočeští kriminalisté vyšetřují další sérii podvodných telefonátů, kterými se neznámý muž a žena snaží získat peníze od starších lidí. V jednom z posledních případů chtěl pachatel dokonce vylákat z manželského páru více než 1 milion korun. Sousedské spory v Bezděkově na Žatecku vyvrcholily včera ráno střelbou. 73letý muž... Dva léky na kašel, které bylo možné koupit v lékárně, budou nově dostupné pouze na předpis. Při nedodržení dávkování totiž mohou vyvolávat halucinace a toho zneužívali mladí lidé. Přesně na to upozornil Státní ústav pro kontrolu léčiv. Více zjišťovala reportérka Monika Malíšková. Sokolovští kriminalisté stíhají muže obviněného ze spáchání 7 trestných činů, mimo jiné ublížení na zdraví a vyhrožování. Recidivistovi, který skončil ve vyšetřovací vazbě, hrozí až 3 leté vězení. Podrobnosti má reportér Zdenek Čík. Záchrana muže, kterého bodl v Brně stršeň a okamžitě u něj nastoupila alergická reakce, se proměnila v dramatický... 4 Slovenky, které se vstupenkami nechtěly pustit na lanovku vedoucí na Lomnický štít, se postarali o pořádný poprask na sociálních sítích. Video má už 250 tisíc zhlédnutí. Muž z Běloruska, který v Praze zavraždil svého známého, si odsedí 15 let za mřížemi. Ústavní soud zamítl jeho žádost o zmírnění trestu.